Pěkné dopoledne, je 11:30 a jsou tady další zprávy plus. Díky, že jste si vybrali CNN Prima News. Celý den dnes sledujeme vývoj kolem energií. Energetický regulační úřad by totiž za necelou půl hodinu měl oznámit, o kolik zvýší regulovanou složku ceny elektřiny. Podle bývalého ministra financí Ivana Pilného by českým firmám pomohlo, kdyby ministři lépe hájili zájmy své země v Bruselu. Mě mrzí, že tam byla cesta přesunout peníze z emisních povolenek. Samozřejmě je to mírně problematické, protože budete muset diskutovat s Evropskou unií, s Bruselem. Ale pokud budeme muset hájit zájmy České republiky, tak bychom tuto odvahu měli najít a neměli by říkat úředníci, že to nejde. Ministři jsou od toho, aby takovou věc v Bruselu vybojovali. A já v tématu budu pokračovat s mými hosty. Ve vysílání teď vítám Kateřinu Konečnou, europoslankyni KSČM. Hezký den, dobrý den. A také Tomáše Zdechovského, europoslance za Lidovce. Krásné dobré dopoledne. Paní Konečná, je podle vás reálné, aby peníze z emisních povolenek dostal na kompenzace vyšších cen elektřiny český průmysl a české domácnosti? Dá se vůbec prakticky dojednat taková výjimka? Tak ostatní státy Evropské unie dokazují, že dá, pokud ta vláda chce, tak to prostě jde. Dokonce jsou státy Evropské unie, které jdou ještě dál, které nesouhlasí s tím výkladem Evropské komise, že vlastně pouze ty emisní povolenky, tuším někdy do začátku června, se dají využít na to dodotování, ale chtějí, aby to byly emisní povolenky za celý rok 2023. Česká republika prostě hraje mrtvého brouka a to je celý problém. Já se vůbec nedivím, že se průmysl brání, protože prostě oni se díky české vládě stávají nekonkurenceschopní a to je realita, do které ale ten český průmysl a české občany dostala vláda Petra Fialy a její neakceschopnost a v podstatě neschopnost. Pane Zdechovský, proč vláda Petra Fialy v Bruselu nevyjednala výjimku, abychom mohli podobně jako jiné země použít ty peníze z emisních povolenek právě na kompenzaci cen drahé elektřiny? Paní redaktorko, opravdu tady musím říct velikánské pr. A opravdu dezinformace, které tady padaly během posledních 3 minut, jsou naprosto nehorázné. Tak je pojďte uvést na pravou míru. Rozumí? No, protože oni to nejde převíst ceny povolenek nebo výnos povolenek pouze jako na dotaci levných energií nebo na to, aby stát dotoval energie. To je prostě proces, který má nějaký pravidla a není ten proces daný tak, že z jednoho měsíce na měsíc ty ceny vyjednáte. A já jsem měl tu analýzu, kterou předkládal Svaz průmyslu a obchodu. A viděl jsem i tam ty možnosti. A kdyby si tu analýzu kolegyně přečetla a tu analýzu zkusila si zkonfrontovat s realitou, tak zjistí, a kolegyně to opravdu v tomhle tom vůbec je vidět, že nerozumíte, že to je běh na dlouhou trať, že to je minimálně na 2, na 3 roky a že ta vláda nemůže opravdu ze dne na den se rozhodnout, že povolenky nebo ty výnosy z těch povolenek pomůže. Pardon, ale nevíme to, že ta energie drahá už právě 2 nebo 3 roky, protože ta krize, počítám, začala už koncem roku 2021. Ta krize začíná v roce 2022. Dneska cena plynu, ze kterého se počítá konečná cena energie, dokonce klesla. Příští rok by měla být o 20% nižší než v tomhle tom roce. Takže já si myslím, že vláda přemýšlí o těch krocích strategicky, přemýšlí, jakým způsobem to udělat. A naopak začala investovat obrovské peníze do toho, aby napojila naši Českou republiku na energetickou síť Německa a dalších států, aby jsme v době, kdy třeba sem teče proud z OZE za významně nižší ceny, než je tomu v současné době z těch normálních zdrojů, tak aby jsme tuhle tu energii dneska přijímali. Bohužel předchozí vláda nebo vlády, bych jsme řekli, zaspali a bohužel to propojení, naše napojení na Německo neprovedli. A to si myslím, že je největší problém a fail, který my řešíme. A já si myslím, že tahle vláda ho řeší správně, že ba naopak
neuchyluje se k populistickým řešením. Když si vemte, jak Orbán reagoval na krizi a na zvyšování ceny nafty a jak najednou je to dohnalo, že když jste přijeli do Maďarska, tak jste byli schopni nakoupit naftu pod 49 korun. Já jsem v té době byl v Maďarsku, takže vím, jaká ta cena byla a že byly dvojí ceny pro Maďary a pro cizince. Takže tady bych opravdu chtěl zůstat ve věcné rovině a chtěl bych hovořit o faktech, nikoli o domněnkách někoho, kdo tady se snaží tvrdit něco, co neexistuje. Žádná možnost dojednat si tady jednoduchou výjimku v Bruselu neexistovala. Ta výjimka je na dlouhou trať a je spojená s tím, že Česká republika řekne, že rozdělí jinak ty peníze, které jsou výnosy z povolenek. A to znamená, že překopeme celý náš rozpočet a budeme s těma penězma hospodařit jinak, než s těma hospodaříme v současné době. Paní Konečná, vy se chytáte za hlavu. Pojďte na ty výroky reagovat. Já musím, protože dobře, takže věcně. Když pominu to, že chápu, že pan Zdechovský musí hájit své ministry za KDU ČSL na ministerstvu životního prostředí, kteří jsou strojci toho, že se nic nevyjednalo, tak pan ministr Hladík, stejně jako řada dalších ministrů, mohla na začátku letošního roku si o ty výjimky požádat. Neudělal to. Jediné, co udělal, bylo, a pane kolego, on tvrdil, že má dopis od Evropské komise, že to nejde, takže se na to asi vůbec ptal. Ale ani ten dopis nemá. Existuje pouze formální komunikace dvou úředníků na Evropské komisi a na ministerstvu životního prostředí. To znamená, já se pouze ptám, jak je možné, že řada států toto použila a z jakého důvodu prostě vaši ministři za KDU ČSL ukázali svou neschopnost v tom, že to prostě ani neskusili. My jsme prostě jako Česká republika se nezachovali ani tak, abychom se pokusili. To za prvé. A když jsme o tom, že vláda přemýšlí, víte, jako já po těch firmách jezdím. Ta vláda možná sice přemýšlí, ale ty firmy jsou zoufalé. Krachují, končí, snižují výrobu nebo stěhují výrobu jinam. Prostě proto, protože tady ty ceny energií jsou nekonkurenceschopné. A to je důsledek vaší vlády. Nevymlouvejte se pořád. Vy už jste tady 2 roky a za 2 roky jste nepředvedli nic. Ale to, že z emisních povolenek jsme si tu výjimku vyjednat mohli, to je prostě faktem, na který jsou jasné důkazy. Vy jste asi nebyl u vyjednávání směrnice EU ETS. Já chápu, že tomu nerozumíte. Ale já jsem u toho seděla a zrovna tuhle výjimku jsem tam v tom roce 2017 dávala. Takže moc dobře vím, jak je to možné. To, že to nebude možné v tom novém. V tom novém systému EU ETS, v té další revizi, to všichni víme, ale v té původní to šlo. A bylo to o tom, aby pan ministr Hladík zvedl zadek a do toho Bruselu odjel vyjednávat. Tak opravdu krátká reakce pana Zdechovského a pak musíme už na další téma. Tak já nevím, jestli jste mě pozvali do opravdu programu, kde mluvíme o energiích, ale ceny energií nevyjednává ministr životního prostředí, ale ministr průmyslu a obchodu. Takže kolegyně, celý vaše antre, který jste tady udělala, tak je úplně mimo. Pan ministr Hladík mohl změnit tok peněz, který jdou dneska do zateplení a do úspor, tak mohl vlastně požádat o to, aby tyhle ty peníze, které jsou z povolenek, a to je část těch peněz, to znamená, že se bavíme o nějakých 40 miliardách, tak tam mohl diskutovat v rámci vlády, že by ty peníze šly někam jinam. Ale ty peníze jsou dneska pro firmy určeny, řada firm využívá ty peníze na to, aby třeba stavěli, a tu se přijďte podívat do poličky, do pivovaru, staví prostě solární panely, nebo je užívají k jiným účelům. A já si myslím, že opravdu to, co dneska říkáte, tak buď to tomu nerozumíte, nebo říkáte absolutní nesmysly. Prostě tady lidem vysloveně lžete. A omlouvám se, kolegyně, já to nepoužívám opravdu příliš často, ale buď to té problematice nerozumíte, nebo šíříte v České republice opravdu dezinformace. A já po těch firmách jezdím taky a vím, jakým způsobem je ta cena energie, jakým způsobem je daná a co můžeme si vyjednat a co nemůžeme vyjednat. Omlouvám se, že to nebyla krátká reakce. Já se omlouvám, jenom jedna věta. Mi stačí, že pan Zdechovský řekl, že pan ministr mohl. Neudělal. Děkuju. Takže mohl, pane kolego. Takže lžete, protože říkáte, že to nešlo první a pak říkáte, že mohl. Výborný. To mi stačí. Neschopnost vašeho ministra.
Dobře, pojďme se posunout. Ne, to je minister. Pane Zdechovský, pojďme se posunout. To je rozhodnutí. Opozice, tedy hnutí ANO a SPD, chtěla v rámci pozměňovacích návrhů ke státnímu rozpočtu na příští rok prosadit dotování elektřiny domácnostem. Prosím, pojďte teď říct divákům opravdu konstruktivně, jak je to v ostatních evropských zemích. Postupují stejně, dotují to, paní Konečná. Ty scénáře jsou různé v těch jednotlivých zemích. Je fakt, že Česká republika má prostě jedny z nejdražších ceny elektrických energií, jak pro ty fyzické osoby, tak pro ty firmy. To znamená, je evidentní, že nám se nedaří dostat se zpátky někde do toho modelu. Dokonce my jsme prostě úplně nejvýš v té hladině, například za poslední rok, když si spočítáte, o kolik se ta cena energií zvedla. Já si myslím, že bychom měli pomoci jak domácnostem, tak firmám, protože když dneska pan premiér říkal ráno ve sněmovně, že se to možná tak moc nezvedne, tak si musíme ale uvědomit, že se to pořád zvedá z té nejvyšší hladiny, kterou v té Evropě, nebo téměř nejvyšší hladiny, kterou v té Evropě máme. Takže já bych byla, a energie se vám promítnou úplně do všeho, nejenom, že všichni platíme ve složenkách, ale promítnou se vám do cen potravin, promítnou se vám do jízdného, promítnou se vám prostě do standardních věcí, které každá domácnost potřebuje. Takže já si myslím, že na tohle by se vláda opravdu měla soustředit a nenechat ty lidi prostě v tom, že se dneska, já mám tisíce zpráv, kdy mi ty lidi píšou, jaké jim přišly nedoplatky, jak se strašně obávají, co to bude znamenat. Prostě ta nejistota je obrovská a ta vláda zatím podle mého názoru prostě nepostupuje tak, že by té většině české společnosti chtěla pomoci. A pane Zdechovský, podle vás tady měli bychom ceny energií dotovat jak domácnostem, tak velkým podnikům, nebo nikoliv? V momentě, kdyby ty ceny výrazným způsobem vzrostly, tak ano, ale v současné době to není ten případ. Ceny energií se podle nejnovějších zpráv, a já počkám na tu tiskovou konferenci ERÚ, ceny spíše zvýší pouze 15% domácností. To znamená třeba mě, kteří jsme měli zafixovanou cenu před rokem 2021, teďka přišel výměr a ta cena energie se zvedne o 8%. Já žiju v Belgii, na rozdíl od kolegyně Konečné, která tady jezdí jenom a žije v hotelu. A já jsem za poslední 3 roky tady v Belgii zaplatil 3x tolik, co jsem platil před rokem 2020. Takže já tu cenu energie tady a to zvýšení jednoznačně vidím. A v České republice se rozhodně mě a ani nikomu z našeho okolí nezvedla cena 3x. To znamená, neplatíme 3x větší zálohy. To znamená, že výrazným způsobem se ta cena nezměnila. A jinak ostatní státy postupují tak, jako Česká republika. Samozřejmě, že zvažují všechny scénáře, ale to plošný, bych řekl, dotování ceny energií dneska není na stole v žádném státě. Uvažuje se o tom, že třeba se sníží ceny energií na základě toho, že stát vlastně nebude cíleně proplácet tu cenu za OZE, to znamená za ty ekologické energie, nebude tam připlácet, nebo bude tuhle složku nějakým způsobem jinak nějak zohledňovat ve svém rozpočtu. Ale není to tak, že by jakýkoliv stát v současné době z těch zpráv, kterých jsem si nechal udělat, a včera jsem si tady nechal udělat důkladnou analýzu, tak není tady žádný stát Evropské unie, který by plošně svým lidem rozdával peníze z vrtulníku, tak jako to dělají vlády Andreje Babiše. Paní Konečná, posledních pár vteřin na vaší reakci. Vy tedy těm vládním slibům, že ten nárůst bude opravdu malý o jednotky procent, prostě nevěříte? Víte, když máte nejvyšší ceny energií v Evropě a zvedne se vám to o 15%, tak to znamená jediné, že ještě k těm téměř nejvyšším zaplatíte o 15% víc. To je prostě realita, do které nás tahle vláda dostala. Ty ceny energií, ta inflace za rok poslední, ten nárůst je kromě Kolumbie, která má 22%, tak je Česká republika úplně nahoře, má 12,5%, pak je Rakousko 9,1%, tady vidím Spojené státy minus 0,5% dokonce. Takže to je prostě realita. Já si myslím, že bychom se měli bavit o tom, že energie jsou prostě, se nám propíšou úplně do všeho a ta vláda by si to měla uvědomit. A když se bavíte s těmi firmami, tak ty ceny, které dneska platí, jsou prostě tak obrovské, že jsou pro ně v podstatě likvidační. Kateřina Konečná, Tomáš Zdechovský, europoslanci, děkuju vám. Také děkuji za pozvání. Krásné dobro.